dále. Ve mně vždycky žili, tak říkají, dva lidi. Jeden byl člověk zaměřený na kontemplaci, filozofický život, náboženský. A ten druhý člověk byl aktivní, který se zajímal o politiku, o veřejný život, byl to moderní člověk plný skepse a kritických otázek. A nějak tyhle ty dva lidi smířit dohromady, to je ta hrana, tam je ten problém. My bychom vlastně měli říct, že